1, 9 a 5. 195. To je Fight Club, který právě teď začínáme společně s Lukášem Grigarem, který si čte notebook jako knihu, Petrem Poláčkem, kterému je zima, Martinem Bachem, který si konečně vyměnil triko za nějaký jiný, a mnou Pavlem Dobrovským, který vás bude tímhletím Fight Clubem provázet, a doufám, že se u něj všichni pobavíme, protože se budeme bavit o zábavných věcech. Budeme se bavit například o tom, jak takové ty velké slevové akce ovlivňují rozhodnutí hráčů, co si koupí, co si nekoupí. Budeme se bavit o tom, jak Microsoft možná koupí Mojang, ty, který udělali Minecraft. A v neposlední řadě se budeme bavit i o Gabrielu Knightovi, to znamená o tom remakeu, který teď vychází k 20-letému výročí. Ještě předtím ale, kurňa, reagujte na něco, ne, nekoukejte do těch notebooků. Já pracuju, ty vole. Tak hele, servis, dávej. Servis ti řekne Martin. To já prostě rozděluju. Servis. No, trošku jsme si pohráli s uživateli adbloku a dále naváže tady kolega Martin. S uživateli adbloku si nehrajeme, ale ukázali jsme jim takovou lištičku dole na gamesech. Ukaž lišku. My to nikdo nemáme, já jsem si kvůli tomu musel nainstalovat adblock, abych se podíval, jak to vypadá, jestli to jako funguje. Funguje, tak jsem to zkoušel. Zjistil jsem teda, že to nějaký problém tam je, už to jako programátoři řešej. No, každopádně, jenom jako vysvětlením, o co jde, zjistili jsme, že poměrně velký procento čtenářů gamesů používá adblock, takže jsme se rozhodli, já nevím, jak vyzvat, aby prostě ty reklamy na gamesech neblokovaly, případně aby si zaplatili donate, kdy vlastně ty reklamy zmizejí úplně a oficiálně. Důvod je samozřejmě ten, že pokud přijdete na games s adblockem, tak my jsme, nebo vlastně my dostáváme příjmy z reklamy nejenom za kliky, ale i za zobrazení reklamy, jo. Takže vlastně každá ta vaše návštěva nebo každá page view, kterou uděláte, tak přinese prostě nějaký drobnej, ale v tom hromadném celém pohledu prostě zásadní peníz, prostě který, ze kterého pak se ten web financuje. Takže tohle je ten důvod, proč jsme k tomuhle tomu přistoupili. Teď je to fakt udělané. Já pořád nevím, k čemu jsi přistoupil. Jakože kdo tam veze s adblockem, tak nic neuvidí. Jo? Ne, kdo tam veze s adblockem, tak teď uvidí dole takovou žlutou výraznou lištu, která ho vyzývá k tomu, aby si teda vypnul adblock. Aby takhle udělal Ice Bucket Challenge. Ne. No ale jako samozřejmě tohle to je nějaká první fáze a do budoucna to asi budeme řešit ještě nějak dál. Rozhodně to nebudeme jako nechávat tak, jak to je. Ta lišta se zobrazí, jde zavřít a zobrazí se jednou za den teďkon a no, to znamená, pokud tam druhý den přijdete. Druhý krok je, že Petr začne obcházet ty byty a hlásky. Jasně. No. Máme jako spoustu... S blokama. Máme spoustu nápadů, co se s tím dá ještě jako dělat. A prostě myslíme si, že je docela jako férový přístup, že k tomu přistupujeme takhle jako poměrných krocích. Jo. Měli jsme několik mnohem drsnějších návrhů, co bychom mohli udělat. Například my umíme na těch místech, kde by byla normálně reklama, tak když máte adblock, takže by se vám tam zobrazovalo něco jiného, nějaký ošklivý obrázky, rozjetých koťátek nebo tak něco, jako na což bychom museli třeba nechtěl. To bych si člověče ten adblock nainstaloval. Ne, to by byli jenom lidi, co ho mají. Je takhle, aby se ho viděl. Já nemám rád kočky. Jo, takhle. No, takže tohle je zároveň s tím, jsme se zrovna i dneska o tom bavili na poradě, že budeme dávat pozor, aby se tam neobjevovaly to, co už se nám stalo několikrát v minulosti, to znamená nějaký reklamy, které třeba spouštějí sami zvuk, jo, nebo něco takového. Tak tohle by se teď nemělo stávat. Ten zvuk nebo video by se mělo pustit na akci toho uživatele. A reklamy, které jsou nějaký jako větší, tak jako typu, že třeba překryjí obsah, to by se měly objevit jednomu uživateli maximálně jednou denně. Takže prostě to je jakoby věc, kterou jakoby zase se snažíme dělat z naší strany, a protože chápeme, že některé ty reklamy jsou prostě agresivnější než jiný. Ale logicky ten web je zadarmo a nemůžeme si moc vybírat, od koho si tu inzerci necháme a od koho ne. A co, ještě servis. No a ještě level děláme vlastně. Já bych ti toho servisu řekl, aby si vypnul vyzvánění na iPhone. Já nemám vyzvánění. To pořád jo, nemáš ty tady. Mobil, to je nějaký mail možná. Já. A když tak prý máš zapnout mě, Pavle, co je na tom pravdě. A ty jsi nic neřekl? Jo, ty seš.
Já nevím, kdo sem chodí a na tom mixáku mačká tlačítka nebo odmačkává. Fakt jo. No to jsme my, samozřejmě. No stejně si nic neříkal. No teď ne, no. Teda ty to si... nemohl, když byl vypnutý. Když jsi zapnutý, tak můžeš něco doplnit do servisu, třeba ohledně nového levelu. No, toho se dost děsím, protože mě Michal Křivský ukecal k nějakému tématu, který teda bude hodně náročný na druhou stranu, když se takhle vždycky podívám od toho svýho stolu k tomu stolu Petra nebo Martina, tak s každým tím postupujícím dnem je to takový, čemu bych to přirovnal, tyjo? K nějakému výjevu z nějaký války, z nějaký bouře, která se pomalu jako blíží. No, závěrka levelu je v pátek nebo v sobotu, nebo v neděli, podle toho, jak rychle to stihneme. Podle toho, jak rychle to stihneme. A je to vlastně první level teda bez plný hry. Co děláme? Což neznamená, že nebude nabušený. Jako což znamená, že bude extrémně nabušený. Ty vole. My tu hru jako vytiskneme ve strojovém kódu na pozadí těch stránek a můžete si ji pak doma skompilovat. A zjistíte, že je to Arkanoid. Není ne, to bude překvapení. No, byste tam mohli dát takový ten papír, z kterého si složíš nebe peklo, že jo, nebo něco takový, prostě. No, a nebo parníček. Přeložená hra prostě. No, jasně. Sudoku. Ty vole. Když to, ty vole, složíš si děřába, ty vole, nebo něco takového. Tučňáka jsem nedávno zkoušel. Jo. No, vidíš, je to super. Tak, jestli já nechceme nic říkat dalšího k levelu, protože o něm budeme určitě mluvit i příští týden a zřejmě i přes příští týden. V levelu ne, já bych jenom dodal, jak to bude z Destiny, aspoň pro tu skupinu lidí, co nás poslouchá. Destiny hraje momentálně Aleš, ta hra je trošičku... A Volej. Volejník hraje taky, protože tento recenzuje do levelu, Aleš to recenzuje na Gamesy a recenze nebude dřív než pondělí příští týden. Ta hra jako single player kampaň navzdory všem prohlášíme tak dál, není zas tak dlouhá, ale přece jenom je to napůl multiplayerovka, skoro až v některých aspektech onlineovka a tohle je potřeba pořádně otestovat v ostrém provozu, takže Aleš se tomu bude věnovat minimálně do neděle a třeba v pondělí nebo v úterý vyjde recenze. A já si přihřeju polívčičku, že příští týden bude i Gamesplay s Honzou Olejníkem, Destiny teda. A teď nevím, jestli jsem to dal na úterý nebo na čtvrtek, podívejte se do toho seznamu vysílání, který je na YouTube nebo možná už je i na Gamesplay. Tam ne, tam bude až dneska večer. Tak a už jsem s Honzou mluvil a Honza byl tak jako kriticky nadšen. Kriticky nadšen, takže 10 z 10, vole. Já mu to rozmluvím ještě, to je v pohodě. Jo, to ne jako ten gameplay. To si vyřešte mezi sebou, hele. To je jeho nadšení. Tady tyhle ty špinavý triky a metody, které používáš na svoje autory, tak se netahy do živýho vysílání. Není potřeba si pojďme se podívat na ty novinky. Pojďme se podívat třeba na bloky, protože už tady padl adblock, tak se podíváme na bloky, které se nacházejí v Minecraftu. Protože Minecraft je jednou z věcí, která dneska rozhýbala kruhy, udělala mnoho koleček po planetě. A protože se proslýchá, že Microsoft chce koupit Mojang za 2 miliardy dolarů. A nezdá se, že by to byla jenom fáma, protože už tady s tím odhalením přišlo víc seriózních a takových těch jako médií, který... Takže opravdu seriózních. To opravdu seriózních, ano. Co k tomu řeknete, kluci? Já jsem si říkal, myslel, že to je pravda hlavně. Tak mě překvapilo, pro mě je šok, že to je fáma. Já jsem s tím úplně konsternovaný. Já už jsem s tím počítal, že to je daný. Jo. Takže to tomu řeknete, kluci. Kdo? Povídej, Martine. Já? Já to teď dopisuju. Ale... Tak přečte. Takže asi přečte. Tyhle nečti přede mnou můj text, to je tak nechutný. No to musíš přečte. Autorské čtení. No, autorské no, čtení. Není to autorské čtení. Není, to je ještě nechutnější. Nejdřív s tou informací přišel Wall Street Journal z několika na sobě nezávislých zdrojů. Přišla informace, že do konce tohoto týdne nebo do začátku příštího týdne dojde k akvizici Mojangu Microsoftem za cenu, kterou jsme tady zmiňovali, bez dalších podrobností, respektive konkrétních podrobností, s tím, že s tou informací přišel později i Bloomberg, který ji získal od jiných na sobě nezávislých zdrojů,
a v zásadě se ty informace 100% shodují. Znamená, že na základě nějaký, na základě úspěchu Minecraftu na Xbox 360 a zjevně dlouhodobý dobrý spolupráce se Notch prostě rozhodl, že to tomu Microsoftu dá. Dá. Jako ono, víš co, ono tak skoro vypadá, protože on se dlouho profiluje na Twitteru, když dosleduje jeho Twitter a tak dále, tak ví, že takový zastánce, teď jsem to tady jako napsal. No vidíš, jak už čteš svůj text. Absolutní vývojářské nezávislosti. No přesně jo. Tak, já jsem si vzpomněl v této souvislosti na nedávnou koupi Oculusu Facebookem, po který napsal Notch na Twitter, tak v tom případě teda Minecraft na Oculus Rift, fuck off, jako nikdy, chceme být nezávislí a pak za 3 měsíce potom, nebo za 5 roku potom prodá svoji vlastní firmu ve Microsoftu, tak to jakoby o lecčem svědčí o jako integritě, nebo já nevím, jak to nazvat. Mně ale nikdy ten člověk nepřišel, jako že by to byl nějaký velký vizionář, měl dobrý nápad, podařilo se mu ho dobře marketovat a dobře zůstal jako sám já za sebe. Já jsem neříkal ani ale tak, že vizionář, ale spíš jako jak se snaží působit jako navenek a jak to asi potom. Ne vizionář, je možná špatný slovo, ale třeba jako opinion leader, nebo někdo prostě, kdo by byl důležitý. Povedlo se mu udělat dobrou hru, ale byla to jediná hra, co zkoušel jinýho. Zkoušel jako věci, které byly spíš prototypu, ale nebyl to ten tak člověk, tam který tu by hru šel nějakou jasně vytyčenou cestou. Hele, aspoň z mýho pohledu. Jasně. Tedy. Ano, udělal jenom jednu hru, ale udělal obrovskou hru, která jako s pomocí jako ostatních týmů a kolegů a tak dál, je momentálně kromě PS Vity, nebo tam už možná taky, protože běží na všech platformách, takových těch hlavní, kromě výučka. Prodalo se jí určitě přes 54 milionů kopií na všech těch platformách. A nejde o to, že měl jenom dobrý nápad, ale ještě do roku 2011, kdy přímo sám Minecraft vyvíjel, pak ho dal na starosti svému kolegovi, tak do té doby byl schopný z toho nepravděpodobně úspěšného nápadu udělat velký hit a dokázal to postupně dovíst až do té fáze, kdy tu hru jakoby dokončilo, což třeba spousta i studií, který dělají early access projekty, jako neumějí. Že? Udělal jednu hru, ale pořád je to naprosto fenomenální úspěch, který přišel v podstatě od jednoho člověka, jo. Takže tak ušetřil na texturách, že jako no jasně, no, jakože no. Pořád je to naprosto fenomenální počin, podle mě. A, jako, a to, jestli jako je nebo není opinion leader, to bych zase s tím bych nesouhlasil, jako s tím, že není, protože jako ten jeho osud podle mě ovlivnil strašně moc lidí a strašně moc dalších vývářů, který prostě na základě toho buď začali dělat hry, anebo přišli na to, jak je dělat. Jako přišli na to, že nemusí jít do velké firmy a prosit tam místo testera a postupně se vypracovávat nahoru, ale můžou začít dělat hry prostě sami. A tohle si myslím, že jako je fakt jako zásadní věc. Pak samozřejmě za pár let prodat svou firmu Microsoftu, což může být taky pro spoustu lidí jako hrozně inspirativní. Jakože když vidějí ty obrovské peníze, které se v tom točí. Hledal jsem si tady před podcastem profit Mojangu je za rok 2013 byl nějakých skoro 350 milionů dolarů. To je prostě naprostá pecka. A pro teď je jako otázka spíš, proč Microsoft zrovna kupuje herní firmu v této době, kdy sám prochází takovou jako transformací a kdy se hodně i mluvilo o tom, jako jak to tam dál bude s hrama a s Xboxem jako takovým. A druhá věc je, jako jestli Mojang, to je to, co prostě naznačoval Pavel, jestli jako už nejsou jako na vrcholu toho, čeho prostě mohli dosáhnout a jestli jako je schopná ta firma buď to nějak zopakovat, anebo teda já nevím, těžit Minecraft tak, jak aby z toho prostě měli podobný zisky dál. Jo. Ale na to se tady ptá celou už, no, jestli Notch potažmo teda Mojang je one hit wonder, což já bych jako je, že jo. Je one hit wonder a one hit wonder, tohle už není one hit wonder, Minecraft je Stevie Wonder. Ten taky, ale Minecraft je služba, jako. To už není jenom jako jasně, jasně. Jedna no, jako není takže to v podstatě, když to není tak, když vydáš hudební album, rok ho prodáváš a pak konec. Tak že? Už několik let jako dokazujou, jasně. Že prostě jsou schopní tu službu nejenom udržovat, ale dost zásadním způsobem ji rozvíjet, jo. Což
jako dost důležitý, právě proto říkám, že fakt si myslím, že ta firma už ukázala, že jako má to know-how teďka v hodnotě jako nějakých 2 miliard dolarů, jestli jako to proběhne celý. Tady Eddie poznamenává na chatu, že možná jako, že je divný, že zrovna teď přišel Microsoft, když se zdá, že už ta Minecraftová mánie tak trošku jako vtahuje. Ty jo, ani omylem. Ale já nemyslím, no, že pomalu začíná podle něj odeznívat. No právě, to je jako podle koho, jo? Jako podle toho, že prostě je míň youtuberů, který ho streamují, nebo něco takového, to možná se jako děje, možná, že tam to třeba nějak ubíhá, ale jak jsem mluvil o tom zisku za ten rok 2013, tak oni, tak to je dvojnásobek zisku, který měl za rok 2012, takže jakoby fakt rostou neuvěřitelným tempem, pořád ještě, a pořád ještě Minecraft není na všech platformách a pořád určitě firma jako Microsoft je z něj schopná dostat víc peněz, a jako nejenom marketingově, ale i tím, že k tomu nabalí nějaký další služby, což konec konců dělá i ten Mojang. My jsme viděli s Petrem ty stavebnice v té Americe prostě v březnu jako a takovýhle další věci, takže třeba merchandise je... Jako bych tomu jako v té strategii toho Microsoftu dodal možná ještě jednu věc, která mě napadá v souvislosti s paralelou s uvedením Tetris na Game Boye Advance, tuším, nebo na prvního Game Boye, nevím na kterýho, kdy vlastně jako to byla hra, která prodávala platformu, že jo? A díky tomu se tak jako rozšířila všude ta platforma i ta hra. Jestli Microsoft s tímhle tím nemá nějakou podobný záměr, prostě mít něco takovýhleho, to je možný, že co si koupíš si ten stroj jenom kvůli tomu, abys mohl hrát Minecraft. Je možný, že to chtějí kvůli Windows Home, že jo. Tam jakoby by to dávalo smysl, tam oni potřebují do toho co nejvíc šlapat a tam by jako jejich výhoda, jako pokud by byl Minecraft jenom na tuhle mobilní platformu, tak by mohla být jako zásadní. Nebo zásadní, mohla by hrát jako docela velkou roli. Navíc je to jako první fakt velká akvizice od té doby, co Microsoft vede nový člověk od února. Jakože fakt velká, takže myslím, že už se potřeba taky... Od února jsme nic nekoupili. Ne, já myslím, že jako... Začínám se tady to sprachá. Já jsem si jaký koupil CDčko, protože jsem skočil do Minecrafta. Já myslím, že jo, myslím, že se chtěl jakoby i ukázat jako... Hele, já umím domluvit, jako prostě já umím zařídit takovouhle jako věc, která na akcionáře musí působit jednoznačně pozitivně. Že na Mojangu s Mojangem není jako spjatý nic negativního, jo? To je jako strašně pozitivní věc. A navíc, jak říkal Martin, ta firma prostě roste v zásadě skokově rok co rok ještě. Já toho nejsem zasažený Minecraftem, snažil jsem se to hrát jednou možná v životě nebo dvakrát a nějak jako jsem k tomu nepřilnul, nebo nevydržel jsem u toho dost dlouho, abych k tomu přilnul. Ale taková ta věc, která se o tom tvrdí, že je to vlastně Lego pro moderní děti, tak je podle mě velmi pravdivá. Je? A když se člověk podívá na Lego, tak to je tady kolik dekád, že jo? A i když se třeba subjektivně mohlo zdát v nějakých chvílích, že odeznívá jeho popularita, tak ani náhodou. Pořád si to natahuje nový lidi, nový děcka, kteří na tom vyrůstají, kteří si s tím hrajou. A to je ten Minecraft. A není důvod, aby tady Minecraft nebyl díl než libovolný současný. Myslíte, že budou nějaký Minecraft landy? Jako jsou Lego landy? Teď už byly? Teda jako zábavní, jo, park, zábavní park, tak přímo v tom Minecraftu. Kdyby tam přišel, dostal by si krumpáč. Dokážu si to představit. Ale když už tady... Musel by se prokopat, ale na to... Hele, teď si o tom psal v tom článku, když už jsou tady tábory. No to je pravda. Tak jaký vyhlazovací? No v podstatě... Já ty si psal očkrný. Vyhlazovací tábory, jakože tam osekávají ty kostičky, aby byly trošku vyhlazené. Hele, jestli o tom chcete mluvit, tak je potřeba zavolat Karlovi tady o tomhle tématu, ale... Myslím, že si poradíme i bez Sky. Je, na Minecraftu jenom fascinuje vlastně, když jsi říkal to Lego, tak zároveň je to Merkur, jo? Že prostě to... Že to hrajou jak prostě dospělí nerdi, který v tom programu, že ho teď někdo nedávno vyrobil... Hard disk přesně. Ale zároveň to prostě jako dávají ty děcka, řekl bych, nejenom náctiletý, ale ještě mladší, že jo? Že mě jako fascinuje a předpokládám, že už nějaký sociální zajímavý studie Minecraftu na tohle konto existují, jenom jsem jako si zatím nedal tu práci, jak si je přečet. Ale že prostě to dokázalo pokryt takhle strašně široký spektrum. Jo? To je pro mě jako... Který má prostě jako, to jako zázrak. No. Prostě pro mě zase zpětně ten Minecraft, když se na to dívám čistě jako z nějakého konzumního hlediska, to je asi špatné označení, ale z toho, co mě dává Minecraft, tak jsou to přesně tyhle ty věci, jakože nehraju to, ale hrozně rád se podívám na to, když tam někdo vytvoří něco naprosto nesmyslného, například funkční hard disk, že jo? Nebo jako virtuální. A nebo když já nevím, teď tam byla ta Enterprise, že jo, kterou tam někdo složil, vytiskl si ji na 3D tiskárně. Když se tam dějou tyhle věci, a to má pro mě společný jmenovatel třeba ze Second Lifem. Teď jsem mimochodem slyšel od někoho, jak to vypadá v Second Lifeu v současnosti a je to jako velký bordel. A potom nebo
předpokládám, že to bylo i s Elite Dangerous, že prostě budu chtít poslouchat ty historky, budu chtít vidět ty věci, které tam ta nekonečná lidská fantazie a úchylnost vytvoří. A to je jako díky na rozdíl, za to. Na rozdíl třeba od toho Second Lifeu, tam jako mi připadalo u toho vždycky, že to je takový jako umělej fenomén nebo umělej konstrukt, který spíš jako mně připadalo, že to chtějí ty novináři nebo ty všichni, co o tom psali a takhle, tak tady tohle bude ta budoucnost, tady si budou ty firmy dělat ty pobočky a takhle. A hned tam ta komerce šla do toho a ten Minecraft takhle nebyl. Jako tam fakt nejdřív přišli ty lidi, jasně, a pak si toho teprve všimli novináři a spolu. Jako, když to v Second Lifeu si myslím, že to bylo přesně v obráceně. Jako, tak jako on ten Linden, nebo jak se jmenoval Lindenberg, nebo Linden, který... Lab se jmenoval ta firma. No a on se jmenoval podle jeho příjmení. Tak on udělal to i kvůli tomu, aby to byla vlastně platforma pro vydělávání peněz. Každopádně jako nočová success story. Ale a ještě jedna zásadní dravý hora, kterou tady zmínila Bill Vine na chatu, je, že Minecraft oproti Legu, když na Minecraft šlápneš, tak to nebolí půl dne. Že? Ty vole, to je jako no bacha, to byste se divili, jako stačí si koupit Minecraft v obchodě a bolí to jak svině, že jo? Jako stavebnici. A to je hledání min, to je Minesweeper. Ne. Hele, chlapci, už jsme vytěžili Minecraft. Já bych v tom dal vlastně jednu věc. Ještě jednu poslední. No. Ještě jednu kostičku do skládanky. Jestli Noč je jako opinion leader nebo ne, to je jedno. Ale nikdy mu nezapomenu ten jeho zasraný klobouk, který nosí každý druhý hipster a my z toho nablití. Řekne člověk, který na podcastu sedí v kožený bundě. To není kožená bunda, to je leather alternativ. To je levná náhražka, vole. Ne, to je, pokud se dívá Josef Kantor, tak fakt je to kožená bunda. Ano, je to. Fakt to znamená jenom $100. Fakt, 50 dokonce. To byl takový interní vtip pro některé naše diváky a pro nás, pro všechny, teď svedu řeč na slevové akce, které probíhají na všech těch možných portálech, ale ještě než se o nich rozpovídáme, tak tady s radostí pustím jedno moc hezké video. Tak dokumentární video z pobočky Valve nám uberlo celou následující debatu, která bude o výzkumu, který provedla teď ESA, respektive NPD, mezi americkými hráči, kdy se ptali 6000 amerických hráčů na jejich názory na hry a co třeba bylo překvapivé, ještě předtím, když se dostaneme k těm slevovým akcím, že v Americe narůstá počet PC hráčů poměrně dost. Mně se to týkalo jenom PC hráčů. Aha, říkali, že 37% všech dotázaných hraje na PC. Američanů. Něco přes 35%, že hraje na PC. Což mě taky překvapilo, že to je hodně. No. A bylo tam taky, že více jak půlka z nich nakupuje digitálně.
Což je taky, to asi není moc překvapivý. Je to přesně, jak tam psal Petr v tom článku, jsou jako výzkumy, které jsou překvapivý a nejsou překvapivý. Tady to moc překvapivý není. Ale ta informace o tom, že teda jako půlka z nich čeká na slevy a nekupuje ty hry za full price, je docela zajímavá, aspoň z toho pohledu, jako co se teď hodně, nebo hodně dlouhodobě už se to řeší, jakože lidi kupují ty hry už víceméně spíš jakože sběratelský artefakty, který už vlastně ani nemusí třeba tolik hrát, ale plnějí si tu sbírku na tom Steamu a jako, že už ta hodnota těch her, jako v tom smyslu, jako je mi jedno, jestli, nebo takhle, dřív jsme vždycky byli tak, že jako je mi jedno, jestli ta hra je, nebo je mi skoro jedno, jestli ta hra je dobrá nebo špatná, ale prostě když už jsem si ji teda pořídil, tak ji fakt teda dohraju od zhora dolů, tak teď opravdu, jakože, že ty hry mají mnohem méně času na to, aby zaujali, dejme tomu člověka, aby málo kdo už dá hře 2-3 hodiny času, i když si ji koupí, tak ji dá třeba 2-3 hodiny času, když ho moc nebaví. Jako. A hned ji jako vypne, nedá jí tu příležitost, kterou jí dal třeba dřív. A tohle to, jako, je to samozřejmě trošku fabulace, ale teoreticky to může i ovlivnit i některý vývojáře. I to, jak budou třeba ke svým hrám přistupovat, budou třeba k tomu přistupovat víc jako ty mobilní vývojáři, který řeší, jako, že musí během 10 minut zaujmout, jinak jejich hráč prostě tu hru smaže a oni už z nich nedostanou žádný ty in-game platby a tak podobně. Právě no, jako to jsem se tam v tom článku snažil nějak zdůraznit, že když prodáváš v nějaký slevě hry, oby stojí dolar, tak pro tu fakt jako blbou hru, která je špatná po všech stránkách, je to výhra, že? Ale dobrá hra je tím strašně devalvovaná. Že? Mm-hmm. A jako čím víc těch slevových akcí je a čím níž ty slevy jdou pravidelně, že to není prostě 10% z ceny, ale jako fakt je koupíš, nekoupíš je s 10% slevou, ale za desetinovou cenu, tak jako nejsem si úplně jistý, jak moc ten trend je dobrý, spíš jako bych byl radši bych viděl, kdyby to trošku zvolnilo a ty slevy všemožný jako jednak, aby nebyly tak brutální, anebo aby nebyly tak často, protože fakt máš furt všude nějaká. To je jako každý, slevy. Tohle se hrozně blbě vysvětluje. Každý, kdo podle mě někdy prodával nebo prodává hry, tak ti řekne, že ty slevy jsou jako cesta do pekel, takhle velký. Jako. A každý normální hráč si řekne, no jo, ty kecáš, protože pak z toho máš méně peněz, jo, a takhle. Samozřejmě na obou z těch stranách je ta pravda jako vyvážená dost, ale je fakt, že já spíš nemluvím ani tak o devalvaci ceny, ale jako o devalvaci té samotné hry. No právě. To, že jako tu hru vůbec vlastníš, jako už nemá vlastně žádný moc význam. A to, co jsi říkal, že jsou ty slevy častý, nebo že přichází prostě moc brzo, 3Ačkový hry, které po půl roce stojí fakt jako stovku, jo, nebo něco takového, tak to je opravdu jako hrozně zvláštní. Vypadá to, že ty firmy jdou spíš jako sami proti sobě. Na druhou stranu, jako vývojáři, kteří jsou malí a kteří nepotřebují uživit tolik lidí, tak se přes tohleto právě díky těm slevám se dokážou uživit. Je spousta příkladů, kdy prostě hra vyšla na Steamu, 2-3 měsíce se tam prodávala za nějakých nic moc jako výsledků, pak se dostala do nějaký slevy a teprve ta sleva jim jako vydělala, teprve ta sleva jim zaplatila tu hru. Myslím, že to, jak říkal o tom snížení té hodnoty té hry samotné, jako to je docela dobrý jako podotek a zároveň jsem si celou hrubu, jak u toho říkám, jako, tak neviditelná ruka trhu, ne? Všichni příznivci prostě volného trhu musí být nadšený, že to funguje tak perfektně a všichni z toho nedostali. Otázka, jak pojmou ty velký distributoři nebo i malí vývojáři, jak ty slovují akce pojmou, jestli to je opravdu jako flashovka na přilákání zájmu na 2 hodiny třeba, jo jako na omezenou krátkou dobu, po který si sáhne dostatečný počet lidí a rozšíří se povědomí o ní, aby si ji další lidé koupili. Určitě. Tak je to v pořádku, jako je to marketingový nástroj. No. Ale tohle se evidentně neděje, že? Podle mě z toho, co třeba výprodej, který teď udělala Senega na Move.cz, tak to na mě působilo jako výprodej skladů. To nebylo jako nalákáme tohle. To bylo jako potřebujeme se toho zbavit, máme toho hromady. A to je úplně to je jiná scéna, já teď spíš myslím to, že vlastně tím flash sales, tím co jsi popisoval teďka Pavle velmi přesně,
tak si prostě jakoby vlastně naučil ty hráče čekat, protože ten výběr mají tak velký, že pokud je něco hrát a jako něco si koupit, a chtějí hrát nebo mají potřebu si prostě doplňovat sbírku, tak furt tam něco je prostě v nějakých těch. Ty v podstatě jdeš jenom z akce do akce. Mm. A v tu chvíli už jako začínáš mít problém, protože prostě většina hráčů, který nemají jako prostě peníze na rozhazování, tak se velmi rychle, ostatně já to pozoruju na sobě, já už jsem nepamatuju, kdy naposledy jsem si koupil hru za plnou cenu. Jako. Je to, jako je to jasné. Jo, a než bych jako čekal na 99. Ty jsi říkal, ty jsi se smál tomu, že jako neviditelná ruka trhu, samozřejmě, ta jako funguje, že jo. Ne, já jsem si myslel, že kdo by na to nadával. Ale samozřejmě ty lidi, který se potom živí tím vývojem her, tak se tomuhle tomu budou muset přizpůsobit, tomu, že se to prodává takhle a přizpůsobí se tomu třeba tak, že začnou dělat free to play věci. Jo, nebo že nebudou dělat ty tak veliký, protože... Což je smutný, no. Jo, a zase zároveň, to jsem si takovým vzpomněl, jako, to asi je potřeba trhu, no. Jako podotknout, že jsou firmy, které tohle nedělají. A třeba prostě Activision nedává hry do slev vůbec, jako. A je to největší. Ale je to výjimka, že jo? Je to prostě, oni mají tu je pozici, to největší která je... firma, no mají tu pozici, jako teďko jde o to, už i EA, nebo další firmy, které jsou skoro stejně velký, tak už do těch slev jdou a jdou do nich docela brutálně a snaží se ty peníze, o který přijdou tím, že slevnějí ty hry, tak se snaží dostat z těch lidí jako digitálníma prodejema, což teda samozřejmě Activision dělá taky, ale pro ně je to... Jasně. Já bych jenom chtěl říct, že to není ani tak o externí regulaci toho trhu násilný nějakým... Ne, to já jako není reakce na vás, já spíš jako... Si říkám, že tohle je něco, co fakt musí si rozmyslet distributor, prodejce, případně jako nezávislý vývojář, jakou podle něj ta jeho hra má hodnotu, jakou má stanovit cenu, tak aby prostě byla pro lidi atraktivní, ale zároveň tu hru tím automaticky neschodil do kategorie prostě levná hra, kterou můžu prostě, já nevím, zacházet jako s hadrem na holi, víš? Když použiju jako takovou divnou metaforu, jo? Jakože cena, pro mě třeba cena do jistý míry jako ti řekne na první pohled, co by to mohlo být za hru, jo? A když prostě vidím, já nevím, Dishonored 2 měsíce po vydání jako za 10 Eček, tak tady jako... Tady byl dobrý příměr od Miru a že poslední Wolfenstein šel dolů o 33% po 12 dnech a po měsíci o 66%. To je prostě brutální. No. Jako. Ale já si myslím, že... Ne, potom se samozřejmě ty firmy nemůžou divit, že ty lidi čekají. No. Zároveň jako se nemůžeš divit těm lidem, kteří si to koupí za tu plnou cenu, že jako jsou, se cítí nasraný nebo podvedený, protože jako je to tak, že oni podpoří toho vývojáře nejvíc. Hmm. Když si to koupíš dopředu, nebo když si to koupíš přes Kickstarter nebo jakkoliv jako jinak, tak samozřejmě toho vývojáře podpoříš nejvíc, oni mají prostě procenta z těch prodejů, takže jako určitě je rozdíl, když si koupíš tu hru ve slevě a kdy si ji koupíš za plnou cenu. Každopádně já, když bych tady byl ten redakční optimista, tak mě přijde, když ten efekt, který pozoruju na sobě, není ten, že si říkám automaticky, že tu hru si nekoupím, protože počkám, až tam bude minus 66 nebo víc, ale že se mi myslím si, když o tom teďka takhle přemýšlím, že se mi prostě posunula ta cenová hranice, co považuji za normální cenu hry. Jo, že prostě těch 40, 50, 60, že to je pro mě prostě přepálený a že teď mi přijde jako normální cena hry 10 až 25 třeba Eček. No, protože, jako ono... A teď si jenom říkám, že kdyby ten výsledek toho byl takovej, že se prostě jenom ceny her dlouhodobě jako snížejí, nebo jako začnou se přibližovat, jo, že tady nějaký týdle jiný hranice než tý předchozí 40 až 60. Jasně, ale těch 40 tak až jako 60 jako je... Samozřejmě zajímavá otázka by byla, kolik je reálná cena hry. No jasně. No. Jako jedný kopie. Jo? To... Protože tímhle oni, svým, když zlevnějí Wolfensteina takhle brzo, jako, když to není prostě nějaký sale za rok, tak nebo vánoční, bylo to přepálený. Tak ti říkají, jako bylo to přepálený. Ale to je o tom, jako, jde o to, že za věc typu Destiny, která má strašně velký rozpočet. A je za ní velký marketing a tak dát. Jo, jako spousta lidí, klidně včetně mě, asi ne Destiny, ale našel bych příklad jiný titulu. A já za to těch prostě 60 bavek první den dám, protože jich chci, ale to bude třeba jedna hra za rok. Jo, jako jde mi o to, že nikdo přeci neříká, že na trhu musí být dvě nebo jenom tři cenové hladiny. Prostě jako 60-dolarové hry, pak prostě 20-dolarové hry a pak prostě věci za tři babky. Jo, jako
škála je fakt velká, jako klidně, no. Klidně prostě můžou být hry za 35 babek, jako, a pořád to bude nějak jako odpovídat hodnotě té hry třeba i kvality a tak dále. Jo. Tohle, takhle bych byl rád, kdyby takhle si to ta neviditelná ruka trhu jako zmanageovala, že se vytvoří větší škála, než se všichni narvou do jenom třech jako škatulek. Víš, neviditelná ruka trhu, to je Peter Molino. Ježiši Kriste, ty vole. To je pravda. Ještě toho trošku. Ne, ale jenom jsem se chtěl zeptat, jestli náhodou vy, kluci, novináři herní, takový chytrý, nevíte o tom, že by tady tyhle ty slevové akce už měly nějakou svoji první oběť. Třeba, že by nějaký studio řeklo, sereme na to, protože nás slevovky zabily. Kromě myslíš, kromě Phila Fische, který se vyjadřil. Ale tak Phila Fische zabíjí permanentně všechno. No právě, no. Ukazuje, že ryba má 20 teď si z hlavy na nic nespomenu, ale jak říkal Martin těch příkladů v rozhovorech, když se bavíš s lidma, třeba i s Lukášem Macurou nebo takhle, tak oni ti řeknou, jakože... Ale oni řeknou, že prostě to je fakt jediné, no, co tu jejich hru prodá. Takže samozřejmě jo, ale nemyslím si, že by to vedlo k tomu, že se globálně sníží cena hry. Sníží se globálně cena hry, kterou ty budeš platit, ale samozřejmě oni to musí vydat za jako s větší cenovkou, aby pak ta cena prostě vypadala jako pěkně i při těch slevách, že jo, aby prostě 75% vypadá líp než 10%, že jo, když, takže jako i to je určitě taky motivátor pro ty lidi, ale já jsem chtěl říct, jako, jak jsi říkal, že nedáš za hru v první den tolik peněz, protože už to, já si myslím, že je to i způsobený tím právě, že ta konkurence aktuální je strašně veliká, jako já než se dostanu, kdybych si řekl, chci si dneska se zahrát, tak nemusím si zahrát Destiny, ale můžu si zahrát 2 měsíce starou 3Ačkovou hru, kterou si můžu koupit teďkon třeba zrovna ve slevě tamhle někde. A normálně by to mělo být tak, že třeba budu mít na volbu, buď si koupím levnou hru 4 roky starou, a, nebo 3 roky starou, anebo si teda koupím novinku za těch 60. Že? A když si pak rozhodu, jestli si koupím levnou hru 2 měsíce starou a tu novinku, tak je to jako mnohem jednoznačnější pro tu levnější hru, že ta cena potom tam, já nevím, jestli jsem to řekl dost srozumitelně. Řekl, jo. V podstatě to souvisí s tím, že hry jako nemusí říkat 2 měsíce klidně líp, jako, že hry prostě tolik nestárnou, že už jako dřív třeba. No pochopitelně, určitě ten technologický rozvoj není tak rychle jako kdysi. Já jsem k tomu chtěl ještě podotknout něco chytrýho, jo, že ty výrobci by třeba jako se měli snažit vrátit kouzlo krabicovému prodeji. Třeba, jo, že to je podle mě jedna z možných cest, jak ty hráče přinutit k tomu, aby platili plnou cenu za hru. Čoče mě připadá, že jako, jo, že to dělají, že už jako pochopili, no. že sběratelky je ta cesta, jako kterým lidem prodávat krabicový ty, a nebojí se za ní říct fakt brutál částky, vys prostě nějakých těch 5 litříků za toho Batmana. To bude nějaký hrozně malý procento, že jo? No ale podle mě to tak možná... Něco, co by vyvážilo. Dobře, ale oni vyrobí prostě pár desítek tisíc takovýhle cetek, ale těm lidem to nacpou za 3-násobnou, 4-násobnou cenu a můžou vydělat na, já nevím, 20 tisících lidech, co si to takhle koupí víc než na 100 tisících lidech, kteří si koupí normální verzi. No podle mě, abych se vrátil k tomu, jenom co říkal Petr, o tomu rozvrstvení, když o tom přemýšlím, jak jsem řekl, že bych si nekoupil hru prostě první den za 46, že prostě vlastně mi přijde, že hry, takový ty fakt spotřební, typu dobrý spotřební, Wolfenstein, by asi neměly stát 50 dolarů nebo eček nebo něčeho, ale třeba těch 20 a 50 eček já bych dal prostě za Elite. Protože víš, že to bude prostě... Ale to je jako jedno, tady jde o to, že ta sleva tě jako zaktivizuje k tomu, aby jsi to koupil, aby jsi koupil i něco, co nechceš. Když ta hra bude stát celý svůj životní cyklus 20, tak si ji možná nekoupíš jako nikdy. Jo? Kdežto, když si ji koupí 10 lidí za 50 a pak si ji koupí 1000 lidí za 20 jako, nebo za 10, tak je to pro toho vývojáře lepší. Takže možná, že jako nakonec... Jako tady s tím nikdo moc velký problém nebude, kromě toho, že se nám všem budou hromadit na Steamu obří množství her, který nebudeme hrát. Já myslím, že jako nejlepší způsob, jak udělat sběratelskou edici, jako opravdu unikátní, třeba Elite Dangerous, Petře, by bylo vydat to na disketách. Ty vole, v kamionu by ti to přivezli, sypali na důl. To nevím, jestli bych... Zaplatil bys 20 tisíc dolarů. No, nejde o dopravu, jde o instalaci, ty vole. Jako, no, Pro mě, ale já 3 dny sedět nebudu před tím a vyměňovat flopiny. Jako radost by ti to udělalo, protože by to ještě bylo instalovat. Ty vole. A pak to odpracoval. A pak bys disketa 727... Petsektor. Ne. Já jsem mluvil na Amize nějaký Mortal Kombat starý, ten byl jako, že si třeba
osmkrát vyměnil disketu, než si se dostal k tomu souboji. No, a to jasně, potom jako jsi to snažil si užít. Že? No, jako, to jsi, samozřejmě ano. To jako, i když jsme hráli dva proti sobě, jak jsme nechávali kolikrát třeba vypršet ten čas, aby to jsme mladý se jako ještě zahráli, co nejde. Nepamatujete, ale ještě za války, to jsme si ty hry museli naprogramovat sami, že jo? To vůbec byli. Martine, co jsi dělal za války? Hrál jsem na Amize Mortal Kombat. Počkej, aby se nás děti neptali, co jste hráli za války. Takže z našeho pohledu tady tyhle ty slevové akce, jak jsme o nich mluvili teď, aby jsme to někam dovedli, jakou mají budoucnost? No teď zjevně budou pokračovat dál tímhle tempem až do nějakého bodu. Ne, že najednou se stane velký CSka, přestanou slovovat akce. Já si spíš myslím, že sami jako prodejci, vydavatele a tak dál zjistí, že musí fakt se tomu přizpůsobit a s tou cenou a rychlostí a způsobem, jaký snižují, zvyšují v rámci různých slev, že začnou mnohem líp pracovat, jo, že věci typu Wolfenstein za měsíc na čtvrtině ceny, že jako uvidíme čím dál méně, protože to je prostě nesmysl. Jako. Jo, souhlas. Dobrá, tím pádem se dostáváme k poslednímu tématku, kterým je Gabriel Knight v remasterované edici, k 20-leté edici, a protože tady mezi námi sedí jenom jeden člověk, který tu remasterovanou edici nehrál, tak o ní nebude mluvit, že jo, Martine? Nebudu. A můžeš za mě moderovat. Počkej, já jsem ji taky nehrál, ale mám jenom názor. Já jsem ji taky nehrál, ale mám jenom názor. Tak názor je důležitý. Vymluvím, že jsem pustil ten trailer se zvukem omylem. Tak a... Uf, Petře. Nebo Lukáši, já nechci povídat. Pro tebe je to agentura, která je hodně srdcová. Pro mě pravděpodobně jí máš radši než třeba, já nevím, FIFU. No, záleží který ročník, ale tam ty příběhy někdy to bylo prostě rozesvěcí. Ne, já to začnu, protože Petra to podle mě bude moc pak docela dobře reagovat. Já obecně v posledních letech začínám propadat takový skepsy, že Jane Jensen už hráblo, nebo prostě nikdy nebyla ve skutečnosti tak dobrá, jak jsme si mysleli. Nebo to byl prostě taky, ne one hit wonder, ale dejme tomu two and a half hit wonder. Tři hit wonder. S čím samozřejmě Petr nebude souhlasit, no, ale trojka je nejlepší. Takže, no právě. Takže můj pohled už je dopředu, byl takový jako skeptičtější, ale pak ho teda dost přiživilo a teď si nejsem jistý, jestli to psal John Walker, ale byl to nějaký první jako dojmy na Rock Paperu, který byly, zhrnul bych je v podstatě do toho, že není špatný dělat nějaký remastery, ale mělo by to mít nějakou pointu. Mělo by to prostě být, přinést něco navíc. A tady to vypadá, a z těch obrázků, co já jsem viděl, tu hru jsem nehrál, tak mi přijde, že to spíš jakoby ubírá to kouzlo té komiksové prezentace. Ubral to hlavně, nebo to mi možná Petře vysvětlíš, že tam prostě Gabriel Knight nemluví Tim Curry, což mi přijde úplně mimo, protože to byla jedna z nejlepších věcí na té dubované verzi. No, a i ty další hlasy, jakože ten dubbing toho starého Gabriela, to je fantastický a nechápu, předpokládám, že to byly nějaký právní. Já jsem tady na rozdíl od tebe čet Petrův článek, proto se tomu směju. Přesně tohle to řeší. Proto vykopám já, aby to Petr mohl potom všechno vyvrátit. Že? Já to ale chci říct prostě, pro mě jako dubbing byla jedna ze silných složek té jedničky a předpokládám, že z právního hlediska, že neměli prostě ty původní stopy, nebo jak to bylo a tak dále. Každopádně to, co jsem z toho viděl, mě vlastně vůbec, jakkoliv bys tu hru rád zahrál po čase, protože jsem jí dlouho nehrál a měl jsem jí fakt extrémně rád, byť teda nejlepší je podle mě dvojka, ale nejlepší Gabriel Knight jako ten hrdina je v jednice, právě s hlasem Tima Curryho, tak teď mi, Petře, prosím tě, teda můžeš vysvětlit laskavě, would you kindly, jestli to nakonec se teda vše v dobré neobrátilo. Hele, pro mě to, tu sérii mám strašně rád, je to jedna fakt nejoblíbenějších sérií a trojka je naprosto boží, hádanka má všim a je hnusná, protože je ve 3D, ale to je jedno. Jedničku miluju a měl jsem nejvíc strach z toho, že to zabijou právě tím, že to nedabujou stejný herci, že ta grafika bude moc jako moc po technické stránce jako čistá, že to nebude mít prostě takový to, tu šmouhu jako stylovou, jako měla jednička a tak dále a tak dále. A teď pozor, jenom nemyslím, aby to bylo nějak pixel degradovaný. To ne. Ať je to moderní, ale prostě nelíbí se mi to. Prostě. Jo, hele, v pohodě. No dobrý, takže prostě... No já bych tomu dodal jenom to, co říkáš, Petře, s tou grafikou, že má smysl předělávat první Monkey Island,
Ale nemá smysl podle mě předělat Gabriela Knighta, který byl jako dost výtvarně výrazný. Já teda myslím, že stoprocentně, protože já jsem tu hru, já ji čas od času si ji nainstaluju, zahraju si nějaký kousek, si udržuju jako uložený pozice. A ne, že by byla ošklivá, ale prostě běží ti v malém okně, když ji dostaneš na velký, tak je fakt jako musná a tak dál. A podle mě je lepší předělat takhle do docela solidní jako podoby. Ano, ta grafika je moderní, ale přijde mi, že tam pořád je to kouzlo těch jako lokací, že tam zůstalo. Jako jo. Je trošku možná trošičičku jiný, ale úplně se nestratilo. Mm-hmm. A prostě za to jsem rád, že se do tohohle vůbec pustili, jo, protože ta hra takhle, když mám v okně, tak ji fakt si zahraju, ale roztažená celá na monitoru nevypadá už moc pěkně. Zvuky a dubbing jsou taky docela archaický. Já jsem nejdřív si zahrál demo a nelíbí se mi dubbing. Otravuje mě dubbing herce, který se snaží maximálně napodobit Tima Curryho. Docela se mu to daří, ale má strašný akcent, strašně přehrává. Jo. Jsi říkal, tyjo, to je blbý, ale to jako je fakt špatný. A já jsem teda ten Tim Curry dělal taky. Jasně, ale a pak jsem si pustil, abych si to připomněl, vedle toho samozřejmě původní Gabrieleta, říkal, ty vole, ale ono je to strašný už tý původní hře teda, jako. Jo, takže pokud tobě se líbí, pokud pro tebe ten dubbing Tima Curryho z původní hry je fakt jako důležitý. A i teda některý dalších postav. Jo, jako, tak myslím, jako Grace hlavně, jo. Tak myslím, že tady jako to dopadlo pro tebe docela solidně. Jo. U ostatních postav si myslím, že došlo k velkému a výraznému zlepšení, protože třeba Grace jako dubbing, ten, kdo duboval Grace, tak ty hlášky docela sype, jako bez nějaký jako návaznosti. Je to, jak když Nova dubuje prostě nějaký seriál a nemáš tam režisera, který ti řekne, hele, tady musíš navázat na předchozí jako větu, že jo, tou novou. Tohle je podle mě udělaný mnohem líp teď, jako to je dobrá v tom remasteru. A hlas Grace je fakt jako stejný, jak v původní hře a jako pěkný. Ostatní postavy jsou na tom taky dobře. A jinak ta hra je překopaná mírně jenom v tom, že zpřeházeli pořadí, kdy děláš nějaký. No, vypadá jak Eisler mi přijde, ty vole. No jasně, ale když se podíváš na promo materiály jako z původní hry, jako udělali to podle mě. To vypadá hrozně různě. Jako to. Hele, udělali to podle mě právě ne úplně stoprocentně věrně, ale napodobili to fakt jako s citem. A jestli z té hry jako teďka vylejzá, tak jsou to jako skoro až chyby, které třeba ta původní hra měla. A teda mě osobně to nevadilo, ale dneska už na mě prostě vybafnou, vylezou. Jo. Takže já jsem si to fakt zahrál rád, netvrdím, že to je jako bude nějaký dokonalý, že je to pecka, ale rád si to zahraju celý. Akorát ta hra prostě zestárla, jako i obsahově. No, to všim, si právě myslím. To není to chyba toho remasteru, ale chyba té jako. No, ale to právě ten Walker kritizoval v nějakých konkrétních bodech, který si samozřejmě z hlavy nevybavím, že jako ten remaster byla příležitost trošku jako ohladit některé ty hádanky, nebo prostě některé ty nejde momenty, které by byly hodně archaické. Já si nemyslím, že to mluví o hádankách, já si myslím, že mluví o tom, jak ta hra působí jako co. Jako co? Jako. Já jsem Gabriel Knighta jedničku fakt hrál před x rokama naposledy, jo. Ale za války, no. Ale za války, no, někdy. Ale myslím si, že jako je to prostě stejně, jako kdyby si udělal remake 80-kovýho filmu v nových kulisách, v novém tom, ale pořád by to byl dějem 80-kový film. Jako, neberu to jako ve zlým, jako, že je to prostě jednoduchý děj nebo takhle, ale prostě je to. Je tam spousta jako kliše v tom příběhu, ale který tím, se prostě tady se, který a se tady jako podle mě v tom dneska to vidíš víc, než si v tom viděl. Jo, třeba jako to jak on mluví jako o ženských, že jo, když má dialogy s Grace, dneska to na mě působí trapně, jako. Tehdy jsem to nějak jako moc nevnímal, dneska je tam hlavně je to kouzelný. A hlavně když jako mluví, jako vždycky, no, to je strašný, ne, jako. No, v tomhle další hodvice, ale zároveň na tom bylo právě ale skvělý, že ta Grace se jako nenechala. Jako, Grace ta, to, protože Grace, já ve skutečnosti si uvědomuji, že Grace mám nejradši z Gabriela Knighta, hlavně Grace se teda. Ale že ona si to nenechala, on je prostě šovinista, takový ten největší, prostě, který my social justice totálně ne, Grace, vešeli na kandelábr za koule. Grace je právě boží postava i dneska, i v tom remasteru. No, ona mu to fakt dává. Byla boží i tehdy, jako jo. A na tý se jako nic k horšímu nestalo, jo? Zatímco u toho Gabriela prostě ti vylezou nějaký ty jako věci, které tehdy fakt, nevím jestli všem, ale mě třeba nevadily, nebo jsem si jí spíš nešímal.
A dneska už to prostě vyleze, jo, ale nepovažuju to úplně za chybu. Není to věc, kterou bych jako na tom chtěl kritizovat, protože v momentě, kdy oni by se pustili do těch úprav, tak by ty úpravy často byly dost jako dost zásadní. No, ono už by se to muselo právě předělat asi hodně, no. Jako, jo, jasně. Takže v tomhle tom směru asi se tím nedalo dělat proto, nic moc jako jinýho, než to, co oni udělali. Proto já to jenom dořeknu, můj jakoby zatím ten dojem z toho, z té preview verze, kterou jsem hrál, je takový, že ten remaster sám o sobě až teda na interface, ten mohli udělat klidně úplně jiný a vylepšit toho, protože je jako divný a špatný. Ale jinak to jako nebude jako herně žádná nirvána ani pecka, ale jako remaster je to udělaný kvalitně a jako bude to fajn adventura pro lidi, co to nehráli nikdy a bude to docela jako hezký připomenutí pro lidi, co to hráli a ten původní mají rádi. A jak jenom ještě dodal k tomu Martinovu, že je to plný klišé a takhle, jako to vlastně bylo, na co jsem narážel, jsem říkal, že Jim Jensen zpětně, to není žádný jako literární genius, ani omylem jako, to, je to v podstatě hrozný brák, jo, kdyby jsi ten příběh prostě přepsal do jako nějaký knížky, tak ale ten právě, že funguje bende. Já jsem dokonce zjistil, jako relativně nedávno, když jsem četl někde nějaký článek právě o tomhle tom, že ona se inspirovala filmem, který to by mě jako Angel Heart. To je boží film. Já vím, že je to super film, a nikdy jsem to neměl jako, tak to já jsem jako úplně přímo jako spojený, jo. Jako já jsem spojený hodně z krstu, že to je New Orleans, no, nebo prostě Voodoo a Louisiana a kažunská kultura a tak podobně, no. Jo, ale každopádně myslím si, že kdyby dneska někdo udělal remake Angel Heart, tak to taky fungovat moc nebude. Ale bacha, já jsem Angel Heart nedávno viděl. A on to jinak točil, já teď si nevím, co to je za režisera, ale jako ne žádný jako hej počkej, jakože docela prostě artový režisér. A je to taková jako detektivka s některýma kliše a hlavně jako má to, prostě dneska už je víc filmů, které jsou podobně šokující tím způsobem, jak to bylo, ale je to dobrý, je to natočený prostě zajímavě, Mickey Rourke je tam boží. A De Niro je tam úplně fantastický. No to jo, a ta atmosféra z toho fakt teče. Jako remake ta bez De Nira, bez Rourkea. Já ale to člověče tam zrovna myslím, že by to šlo, že bys prostě potřeboval sehnat nějaký novou generaci těchto těch fakt jako charismatických herců. A akorát ta samotná pointa toho příběhu by už nebyla vůbec originální, no, to je pravda. Prej jedna nám říká, že co se týče Gabriela, tak vaříme z vody. Nevím v čem, to je dost konkrétní, ale... Hele, já teda při tom hraní vařím z vody dost, protože zjišťuji, že si vůbec nepamatuju. Mimochodem, jak nám někdo často, nebo ne někdo, taková klasická frequently asked question v podcastu, kdy jste brečeli u hry, nebo kdy vás jako dojela Sezám, tak tohle je ten kostel, že jo, tak tam je taková... Ten tě dojel. Ne, ten kostel sám o sobě ne, ale tam jedna taková scéna v pozdější fázi, nebo nevím, jestli už možná ne teď, já tam pořádně nevidím, která mě fakt teda tehdy dojela velmi. Hele, jako... Já bych byl rád, kdyby dvojku nemusej, ale kdyby remasterovali trojku a třeba jí sebrali tu 3D. Tam by to potřebovala. Jako sebrali tu 3D grafiku, protože tam zrovna Jane Jensen ukázala, že umí napsat fakt na hru, myslím. Fakt jako boží jako scénář, příběh. A navíc jako to, jak je to propletený všechno, jako k čemu to jako dospěje. Nechci o tom mluvit, protože si myslím, že bys to každý měl zahrát a překousnout tu fakt jako vošklivou 3D grafiku. Hlavně to ovládání. Lepení kočičích chlupů. Tak ta hra by potřebovala remasterovat jako sůl, protože mně přijde, že je strašně nedoceněná. A někdo by byl Fred, kdyby dokázal remasterovat dvojku tím způsobem, že by vymazal toho strašného herce, který hraje Gabriela a dal tam někoho jiného, pokud se chcete pobavit. Někdo tady říkal, že mu Gabriel vědnice tady ten překreslený přijde, jak někdo z vesmírných lidí, což taky docela sedí. To film. Tak říkám Eisler. Ale ne, já jsem měl Eisler rád, to nebyla jako urážka. Chtěl jsem říct to, že ten týpek, co hraje Gabriela dvojce, tak to byl nějaký totální prostě ochotnický haluzák, co se k tomu přimotal. Dneska dělá nějaký self-help prostě webové stránky, které jsou a knížky, které jsou úplně tyho, jako design, ty vole, počkej, v čem? Nějakým varizovaným Dreamweaveru z roku 1956, optimalizovaným pro Netscape Navigator 4.2, jako ty vole, to je takový zoufalec ten člověk. Design. A i přesto ta hra je super, je pravda, jako, že vlastně příběh máme určitě ale dvojice. Takže tak, no. Dobře, takže to jsme si projeli Gabriela Knighta, to jsme si projeli Minecraft,
To jsme si šlápli na kabely. A ještě jsme něco zhodili, nebo ještě ne? Ne, to ještě ne, to brzo snad přijde. Ty vole, a cena. Cože? Nic, nic. A můžeme se vrhnout na populární část podcastu, která se jmenuje Dotazy. Pište svoje dotazy do chatu, kde bude sbírat Lukáš. Já přečtu ty, který nám přišli na mail, který je podcast@games.cz. A tam mi můžete samozřejmě posílat kdykoliv a my je tady pak ve středu vždycky hezky přečteme, hezky česky a ne hezky slovensky. Jako první je tady Mike Mort, který říká ahoj, ahoj. Blíží se datum vydání Wastelandu 2 a s ním i doručení mých prvních odměn od projektu, který jsem backoval docela vysokou částkou. A já se začínám děsit jednání s celníky. Má někdo z vás zkušenosti s tím, jak probíhá proclení odměn z Kickstarteru? Mají tvůrci rozum a na zásilku rovnou napíšou, že jde o dárek, nebo mě čeká zdlouhavé vysvětlování úřadům, že to, co je v té krabici, fakt nemá cenu $250, které stejně vzdám a ke konci si stejně nechám napálit nesmyslně velký poplatek? To je docela jako zajímavá podle otázka. Podle mě to vůbec jako přes celnici nejde, ne? No, musí to jít. Musí. No, už to posílají z Ameriky. No, normálně, když ti přijde něco na celnici, tak ty dostaneš jako zprávu, že to tam máš a že se to má vyřídit, že jo. Jako, když mi přišli teď bekerský odměny z toho Broken Swordu, tak jako mi rozhodně nic od celnici nepřišlo a přišlo mi to normálně poštou. To bylo z Anglie, ale ne. To bylo samo, no, to je pravda. Z Anglie? To je pravda. To dobrý příklad. No, hele, oni možná rozlišují, jako, odkud to jde, jako, jestli to jde z obchodu, nebo jestli to jde od soukromí osoby, že? Tak to poznají. A když to veze to DHL třeba? DHL, no. No tak jako, to je taky, to musí jít přes celnici přece. To asi jo, ale jako určitě rozlišují mezi tím, jako jestli to je zboží, který jsi skoupil, no, tak a tak dál. Ostatně spousta těch v obchodu nabízí tu službu, že ti to zabalej tak, aby to nebylo, aby to bylo jako gift, ale ne vždycky to projde, že jo? Jako kolikrát. Ne, oni to nebalí jako gift. No, oni to nedávají do papíru, oni tam dají nálepku gift na to. No, nebo takhle, ale ne vždycky to projde, že jo? Prostě. Animovaný gift. Já vím, co myslíš, ale tyjo, to je spíš se někoho zeptat, vyloženě, kdo s tím někdo, kdo o tom něco ví. Někdo s tím má zkušenost. Někdo bekerskou odměnu ze státu, hele, my fakt nevíme. Nevím, já jsem platil clo vždycky, jenom když jsem objednával něco, nějakou elektroniku. Jako. No. A to ještě jako se teda neplatí zdaleka za všechno. Že? No, jasně. Ale jinak jsem... Sorry, že jsme nemohli pomoct. Takže ti podle mě někdo pošle triko a hrnek, jako a já nevím, co prostě... No, ono možná bude dost dobrý. No, tam jde o to, jaká cena je deklarovaná, že jo, na tom, na krabici. No, tak ale tam... taky o jaký jde zboží, o to jde taky, jo, že no. A tak možná pokud bude fajn jako zavolat na celnici a zeptat se. Pokud tam žádná cena nebude, jako uvedená žádná cenovka na čemkoliv z toho zboží nebo na té krabici, tak by to mohlo být v pohodě. A případně předpokládám, že Fargo a spol to budou rozesílat jako do zámoří, tak aby bylo jasný, že to není jako nic z obchodu nebo něco takového. Lukáš se chce zeptat. Dostali jste na recenzi hru, kterou jste vůbec recenzovat nechtěli? Třeba kvůli žánru, který vám nesedí, nebo jste věděli, že hra bude nebo je propadák? A jestli ano, dostala hra od vás třeba nižší hodnocení, než kdyby to recenzoval jiný recenzent? Já ne. Protože hru, kterou fakt nechci hrát, nebo neumím hrát ten žánr, to jak si postarává smysl, abych se do toho pouštěl. Typicky jako letecký simulátor. Ten já nikdy jako recenzovat nebudu, že? Pokud to není Red Baron. Nejde tam teda přistát. Nejde tam přistát. Ano, ty vole, nejde odstartovat. A i kdyby, tak stejně nejde přistát. 3 z 10. To já jsem určitě dostal spoustu her na recenzi, který jsem nechtěl hrát. A jako sám začínal. No tak to jo, ale nepodpálil jsem hodnocení kvůli tomu. To ne, ale jako jinak musel jsem takhle hrát jako hlavně kdysi prostě v levelu spousta, který jsem teď už to fakt jako... jsem rád nechtěl. Teď samozřejmě ne, ale pamatuji si nějakou, teda to bylo fakt teda extrémní, to nějaká ta Shadow něco, tyhle, to byla nějaká taktická strategie. Tyhle. Na jednu stránku jsem o tom psal recenzi do levelu a to bylo teda jako fakt děsný. Jsem tu hru vůbec nepochopil, vůbec jsem ani nepochopil ani jak se hraje. Ale tyhle, 8 z 10. Ale nevím už, kolik jsem tomu dal, jako, ale bylo to teda fakt dost to. A potom jsem řekl Gothic 1, moje stará. Jako. Jakože se tam dostal v levelu tenkrát prostě teda ten Gothic na tom CDčku. Říkali, to je nějaká kravina, nikdo jsme tam nečetli. A já jsem k tomu stejným stylem přistoupil, že jo, samozřejmě, že to je nějaká kravina, kterou nikdo nezná, a pak se z toho trošku stala nějaká jako známá hra, nebo já nevím. Gothic? Lukáš by se mnou četl.
tom slyším. Ne, já jsem tam jenom napsal, že stojí za hovno ovládání a že tím pádem ta hra. Já si pamatuju ty první reakce na Gothic dřív, než se z toho stal fenomén. Jako, že ono to ovládání v té jednice fakt bylo blbý. No bylo tam, bylo tam. Ale jinak ta hra byla boží, jako. Ne, já nevím, kolik jsem, já jsem to dal nějakých 7 možná. Nebudeme se pouštět na tenký led tady, jo? Budeme k druhé otázce. Plánuju si koupit PS4 a chci se zeptat, jestli jdou spustit hry v režimu 3D, jako na 3D televizi s brýlemi. A jestli ano, tak jestli je ten efekt dobrý, nebo se radši vyplatí hrát normálně s režimem 2D? Myslím, že no, musíš mít 3D televizi samozřejmě. Ale ty jo, nejsem si jistý, myslím, že to skoro nejde, ty jo, jako můžeme se podívat do Google, protože ten na to odpoví. Ale tohle to jsou takové otázky, jako u TFG, no. Jo, ale nebo no, obecně to strašně to, jo, umí to, umí PS4, umí přehrát i 3D Blu-ray, ale on, jak to byl boom, asi před 2 roky Soňáci to strašně tlačili. Tak to bych cíplo, jako. 3D televize obecně, jako... No nemusí mít 3D televize, teď jako, tam se mu jenom rozvojí obraz, že to se dá softwarově emulovat, aby měl takový ty braille, prostě. Jo, to taky, ale i tohle, jako Soňáci s tím měli velký plány a celý to, jako... A taková ta televize, jak mohli hrát 2 lidi na jedné televizi. No to se sem ani nedostalo, to se ani nedostalo. A v Americe se to začalo prodávat, ale jako úplně... A to mě připadalo jako úplně... Bylo, no, ale hned to zapadlo, jako, takže... To je fakt škoda zrovna, to se mi... Tak já si pamatuju, že jsem to na té konferenci viděl, říkám, tohle je fakt dobrý, pecka, no. Jako to, je, to bych chtěl domů. No. Jak říkají naši kolegové na Moravě, to bych chtěl mate. Třetí otázka. Jako, umývat. Třetí otázka, hra No Man's Sky vypadá zajímavě, jen se bojím, že bude nudná. Neplánují autoři udělat z toho třeba onlineovku a zpestřit to létání nebo bádání? Představa, že budu objevovat x milionů planet a vědět, že to je vše, mě trochu děsí. Hele, já teda mám takový trošku restík ještě z Gamescomu, že bych o tom měl napsat text, kde jsem chtěl nějaký věci vypíchnout a jednou z nich je právě ta nuda, který se stejně jako ty obávám. Protože, a myslím, že jsem o tom už v podcastu mluvil, mám pocit, že chlapci jsou okouzlený technologií a nejsou schopní do toho dát tu hru. Technologie je prýma, ale teď ještě pojďme najít ten obsah. To je jakoby můj dojem z té prezentace. A má to samozřejmě online prvek, to jsme o tom psali už na Gamesech, to si přečti, ale nemá to online prvek typu Elite Dangerous, kde se ten obsah bude nějak tak generovat díky interakci hráčů. A to teda, jak se s tím popasujou, to jsem hodně zvědavý. Čtvrtá a poslední otázka. Těšíte se na Binding of Isaac Rebirth? Tyjo, já jsem si na té první hře takovým stylem jako vylámal zuby, jako hrál jsem to dlouho, bavilo mě to strašně, ale nevím, jestli to chci opakovat, byl to trošku hardcore. Tady tyhle hry je potřeba hrát tak jednou za 10 let, tyhle. Už jsem starý a bolej mě z toho kosti. Jap, mě nějak ta hra zatím minula a docela mě to mrzí, no. Doporučuji. Okay. Chtěl jsem se zeptat, píše Kuba Zeman, jestli už víte, kde budete pořádat akci k Fight Clubu číslo 200 a píše to z toho důvodu, že poblíž metra Hostivař je klub Kotelna, který zatím nemá stránky, ale má velkou místnost pro několik stovek lidí, že kdyby nás to zajímalo, tak se mu máme ozvat. Myslím, že asi několik stovek lidí asi je zbytečně optimistická záležitost, ale ne, ještě nevíme, kdy a jak to provedeme. A dáme vědět v dohledné době. Jakmile nějak po uzávěrce levelu se na to sedneme a zkusíme něco vymyslet. Tak, další dotaz. Zdravím celou redakci Games. Píše Albert. A měl by dotaz ohledně legálnosti přeprodávání Steam klíčů, které se v posledních letech hodně rozmohlo. Je to tady vůbec legální prodávat takhle klíče mimo Steam? Martine? No, jo, prodávat klíče mimo Steam může být legální, pokud to máš jako to ošetřený. Spousta služeb to dělá úplně oficiálně, služby jako Greenman Gaming a další. Konec konců i spousta vývojářů prodává prostě na svých stránkách kody na Steam. I Humble Bundle to dělá, všichni a ostatní. Ale podle mě on mluví o takových těch obchodech v takové té šedé zóně, který prodávají třeba ruský klíče tady do Čech a tak. A to, pokud se to vezme úplně čistě právnicky, tak legální určitě není.
protože vlastně ten výrobce s tím nesouhlasí, nebo ne, ty kódy nejsou určený pro tenhle ten trh, a pokud třeba se pak ten distributor nebo výrobce rozhodne zakázat vlastně aktivaci tohohle toho třeba balíku klíčů, tak prostě ty vlastně se nemáš jak bránit, ty prostě můžeš tam napsat do toho shopu a oni ti možná pošlou jiný, možná ne, ale spíš se na tebe asi vykašlou, takže, ale jinak jako šedý obchody s klíčema jsou velmi rozšířený a řekl bych, že to je čím dál tím větší problém, který jako my o tom budeme mít asi ne v tomhle levelu, ale v příštím levelu článek, kde se tomuhle tomu budeme věnovat. Já si myslím, že by se to, že by to mohlo jako vyústit v to, že bude opět velký návrat všech možných region locků a tak podobně. Protože fakt se nedávno, teď nevím, o jaký to bylo hry, sakra, tyhle, to je škoda, že se na to nespomenu. Nějaká hra, u který ukradli nějaký balík prostě obrovský kódu. Jako. A ten vývojář se to rozhodl nějak zablokovat a pak se ukázalo, že, nebo, jo, že oni řekli, byla to taková aférka, se to neřešilo, já to nevím, co to. Ukradli někde hromadu kódů, nebo vývojáři tvrdili, že jim ukradli hromadu kódů a oni teda zablokovali ty kódy na Steamu. A pak se někde ukázalo v zákulisí, že ve skutečnosti ty kódy někde někdo prodal prostě. Bylo to jako, jo, ale fakt jakoby těch různých posouvačů je fakt spousta a točí se v tom asi jako i dost velký peníze. No. OK. Petrův oblíbenec a Dese chlastat podotýkal, že bychom se mohli víc věnovat hře Velocity 2X. Asi budeme, viď. Četl jsem, viděl jsem. Děkuji. A jdeme chlastat. A jdeme chlastat. Tak jsme si za podcastovali. Další je nový posluchač našich podcastů, jmenuje se Big Jiffy. Big Jiffy. Poslouchá naše podcasty zpětně. V čísle 184 jsme mluvili o scénce z Metra pro Českou televizi. A tak bych se chtěl zeptat, jestli bylo možné uveřejnit odkaz na zmíněné video, nebo alespoň nějaký klíčový slova, pod kterými to najdu. Metro? Tak tam nemohl být Petr, že jo, tím pádem? Ne, to bylo Stukanem. Jo, ten vagón lásky. A to bylo někde ve zpravodajství. No, někde ve ale bylo to i na YouTube, jako někdo to vystřih. No. Ale vím, že to mělo, jako, no, že to byla Česká televize. Ale vagón lásky, ale... Mikuláš Tuček, reportáž. Ale Bůh ví, kam se dostaneš, jako opatrně. No, opatrně. Tak to samozřejmě. A pak je tady od Kotakulu dotaz na náš postoj k sérii Arma. Jestli nás něčím zaujala, nebo jí máme v šuplíku společně s Battlefieldem a Call of Duty. Tak to ne, tak to ne. To ne. No way. No to ne. To jako... Na rozdíl... Jako moc nás házíš do jednoho pytle. To ani nejde. Na rozdíl od Call of Duty a Battlefieldu, který si nezahraju, ne protože bych to měl pózu, ale protože mě to prostě... Nebaví mě to tady ten. Tak jako... Třeba třetí armu mám nainstalovanou. Ale taky si nezahraješ, protože tě zabijou do 2 minut od startu. Ale ne, to ne, tak jako kampaň mám třeba dohranou, ale mě spíš baví tam blbnout. A zkoušet různý věci. Že komunita je fakt velká a dost jako kreativní, takže to... Že arma, jo, dobrý. Přestože normálně jako podobně hardkorvější vojenský hry jako fakt nedávám. No, já nějak jako jsem poměrně vyhraněný vůči vojenským hrám jako takovým, takže... Byť Armu respektuju za všechno, co dokázala, ať už komerčně nebo co se týče vývoje technologie, tak ji nemám ani nainstalovanou. Jestli někdo z vás, kluci, k tomu chce taky něco říct, třeba Martin Bacha, jeho vztah k armádě, má na sobě takový kaky tričko dneska. Tak... Já nic neříkám. Dobře. Jsem totiž pořádně neposlouchal tu otázku, takže přesně to nevěděl. Poslouchej otázku, kterou teď položí Lukáš. Já ne, že by se chtěl na něco zeptat, ale přečte z chatu, protože mě došli v mailu. Celouš, kdo bude recenzovat Train Fever? Cože? Kdo bude recenzovat Train Fever, už to rozseklo? Ježiš, nevím, ještě ne. Až to bylo takový drama, nevím. Ty jsi tady minule říkal, že to chtějí všichni recenzovat vlastně. Jo, Train Fever, ne Rain já Fever. Já jsem rozuměl Rain Fever totiž. Já taky. Hele, Train Fever je rozseknutý v levelu to nakonec si vzal Michal Rybka a ten tomu moc nerozumí, vej, těmhle hrám, ale... Myslíš jako takový... tykunům a vláčkovým hrám? No, vůbec, jo. Pro ně je to takový vstup do nového žánru. No, jako to... úplně, jo. Jediný člověk, který byl schopný recenzovat Train Simulator, tyve. Na světě, jako, ne v České republice nebo v Levlu, na světě. Tykuny, vždycky bylo něco v názvu tykunů, Rybka. Jak se říká takovým těm maniakům, co sledují vlaky nebo milují vlaky, šošoni? Šošouni? Co?
To oni mají, oni mají jako označení. Myslím, že byli Indiáni jako někde. Ne, ne, to jsou prostě. To taky sledovali. Většině máš ten termín train buff. Tak aha. Jako tady, jak se to překládá, jako šošou nebo šopou, nebo tak. To znamená jenom Trainspotting a Schopenhauer, takže to můžeš jet klidně, jako dívat se na vlaky a poslouchat při tom Schopenhauer. Možná všechno. Takže to, no a na Gamesech jeníček olejníků. Kolik minu ještě vymyslíme jmén? Tak, Pol.cz má perfektní nápad, jestli nechceme pozvat Dana a rozebrat s ním Anitu Sarkisian, protože by podcast dostal svému názvu. Ale můžu to říct, já teď nevím, to můžu říct. Řekni, co chceš. Co nemůžu ale říct? Ale to je jedno, on se to nedozví. My jsme zvali Dana, aby nám sem přišel říct něco o feminismu a víte, co mi řekl? Že se bojí. Já bych to dál nekomentoval. No. Tak jdem dál. Ono to třeba vyprovokuje, vypíšel třeba. Příště. Miro, občas na malých mnou oblíbených webech jen tak klikám na reklamy, protože vím, že... Fakt jo, to je dobrý. Se, ty vole. To je boží. To je hodně mecenářský, ty jo. To je boží úplně. Super, ty jo. Já taky občas u nás kliknu na reklamu jen tak. Tak, protože vím, abych se podpořil. Že jim tím hodím... To je hezký, jím tím hodím, nějaký drobný. Může mi Martin alespoň poměrově klikku zobrazení odpovědět, o kolik víc je to lepší, než jen tu reklamu ignorovat. Zobrazení versus klik asi. Ty bláho, tohle je tak strašně jako... Tak strašně, no. Strašně velký rozptyl. Jakože záleží na tom, o jakou konkrétně reklamu jde. My prodáváme fakt jako... nebo většina prostě reklam, co se prodává, tak jsou jakoby za zobrazení. To znamená, že dostaneme za 1000 zobrazení nějakou částku. A, šotouš. A pak jsou reklamy, kterým se jako říká klikačky v lidově. A to jsou ty, které jakoby dostáváš teda za klik. To znamená, jedno, kolik jich zobrazíš, ale dostaneš za ten klik. A za ten klik pak dostaneš prostě jako třeba, já nevím, 3 koruny, 4 koruny, něco takového. Klikačka za kačku. Ne. Ale prostě je to jako, že samozřejmě těch lidí, co na to kliknou, je poměrně málo a vlastně jsou tyhle ty jako reklamy na objem. Že? Takže a co byli ty lidi, kteří na to kliknou, z toho kliknou? Doufám, že jsem to řekl dobře, já jako nejsem... To je bylo dobrý, ne? Co? Že tím, že klikáš na reklamu, by si jako z toho příjmu toho, kdo zadával, dostal zpátky desetník. Říkám, já jako nejsem fakt na tohle nějaký odborník, toho bychom si se museli pozvat tady naše odborníky. Pojďme trošku popovědět možná rychlejš, protože za půl hodiny tady vypukne podcast serveru MovieZone. Já tady mám poslední 3 otázky, respektive 3,5. Jan Knap, jaký je váš názor na Star Citizen? Na netu se šíří fámy, že to nebude nikdy hotové. Bude to hotové. Ježíš Maria, ta hra je ve vývoji, no tak jako... Petr má teď u závěrku, nemůže na to makat. Ano, může se stát, že to nikdy nebude hotový, ale podle čeho to chceš teďka určovat? To jsou jenom fámy, většinou, nebo fámy. Já třeba ten postoj jako lidí chápu, je určitá skupina lidí, kteří mají pocit, že už ten vývoj... To je daný tím, že to odhalili brzy, no. S tím Daisy, že jo? No přesně, jo, jakože prostě po jistý době lidi jako ztratí trpělivost, jo, a najednou propadnou takový, jako, jak to říct, depresi, že to v zásadě nikdy přece nemůžou dodělat. Zvlášť, když vidějí, že ještě ty peníze jim přibývají jako z nákupů těch in-game věcí už teďka. Takže vlastně oni furt přidávají nový jako věci do toho. Takže, to je jako perfektní, že oni vlastně s tím, že teda ne? Kromě toho, že těm jako vývojářům dělají teda ty testery, tím, že hrajou ten Early Access, tak ještě jako přebírají na sebe část té deprese z toho, že to jako nejde dodělat. No. Tak, což si myslí podle mě naprostá většina vývojářů v době, kdy dělá tu hru. Tohle kurva nejde dodělat, to nikdy nedoděláme. Já si myslím, prostě. Že oni všichni jako, to je fakt jako Star vlastně Citizen Elite čekají na premiéru Hvězdných válek. Je to nových, možný, no. Hlavně si vypustí to týden poté, ty jo, všichni nadšený z vesmíru a lítání. Hlavně potřeba si uvědomit, že jak lidi, tak Star Citizen nejsou typický uzavřený hry, které budou, pokud jde o obsah, dodělaný a hotovo, ale oba dva jsou to dost jako otevřený tituly, který jako, když třeba Roberts označí Star Citizen za hotovej, tak tam bude, že jo. Bude tam základní kampaň, Squadron 48, nebo kolik je to číslo. Bude tam základní kampaň, bude tam základní multiplayer, který se teďka testuje i v té hratelné verzi. A bude to mít základní pravidla toho otevřeného vesmíru, že jo, té onlineové části. Hmm. A řeknou, jo, je to hotový, to znamená, že ta hra prostě bude nějakým způsobem fungovat jako normálně na různých PCčkách a tak dále, jako začne fungovat v plném režimu
ale rozhodně nebude obsahovat všechno, co už teďka jako je naplánovaný. Jo, takže v zásadě ano, nikdy nebude hotová. Tak jak třeba spousta lidí si představuje. Ale tak to hra jako služba, že jo? No jasně, no. To jako přesně k tomu to spěje. To samý říkal ostatně, teď se mi padlo jeho jméno, šéf vývoje No Man's Sky, že oni ta jako ví, že jejich hra k tomu svádí, ale že se pokusí No Man's Sky vydat tak, aby to byla hotová hra, do které ale budou ty nové věci klopit třeba jenom jednou ročně. A jako rozšířovat to jednou ročně, aby to za půl roku nebyla jiná hra než u launche. Což je docela rozumný přístup. On říká rozumné věci, tak snad se mu to povede. Lukáši? Tak, Majnok, kdybyste měli možnost udělat velký příběhový RPGčko, vybrali byste si fantasy, sci-fi, případně něco jako Kingdom Come. Ty vole. Příběhový. Ježiš, počkej, já jsem teďka nedával pozor. Ale kdybyste udělat, už jsem to smazal, to si nepřečteš. Co teda leza? Kdybys, nefunguje. Kdybys, kdybyste udělal příběhový RPGčko, velký nějaký, tak jestli by to bylo sci-fi fantasy nebo něco jako Kingdom Come, to znamená realistický. Sci-fi nebo realistický fantasy mě moc nebere. Mě by bylo cokoliv, ale bylo by to úplně... Já bych chtěl nezávisle, já bych se preferoval sci-fi, ale v kulisách, které by nebyly šablonovitý a byly by nějakým způsobem nápaditý a opravdu unikátní. Třeba jako pro fantazii svýho času, nebo pro to prolnutí fantazie a sci-fi, co se nosilo, tak svýho času byl Albion, nebo klidně jako ty Wizardy, tak něco podobného, ale sci-fi. No. Tyhle Albion. Já bych udělal nejradši RPG z reálného světa. Do mašina. Real life RPG. To by bylo dobré. Velké příběhové RPG z do mašínu. Nemyslel jsem úplně do mašínu. Myslíš jako... To asi moc epický. Myslíš, proč ne? Myslíš, cesta do Prahy, ty jo. Kostela, tři hospody, ty vole. Tady těho, a quest cesta do Prahy. Můžeš to promakat, jo? Mě by prostě jako ty... Quest cesta do Prahy, je pravda, že je posledních tady někdo z náročí. Hlavně dneska, tyhle, když jsem tyhle za mnou seděl, tyhle v autobuse nějaký totálně zlitej týpek. V 7 hodin ráno upozorňuju. A jenom zval. Svět se řídí do záhuby. A víte proč, paní? Protože jenom do paní. Protože jsem se úplně ožral. To je krásný. A tohle to byl tam kafe, ale fakt hodinu a půl. Pak ho řidič vyhodil. Tak, ještě tady vyskočila jedna předposlední otázka, kterou přečtu hned a tím otázky uzavírám od Kýze, jestli budou nějaký dojmy z Betty Pillars of Eternity. Ale budou příští týden s Makeym v Gamesplay. Podívejte se do přehledu živého vysílání. No, možná přes příští, já teď nevím. Bude Gamesplay. A budou i textový samozřejmě, ale ne teďka, protože Gamesplay bude Gamesplay, takže to... Tak a teďka úplně poslední otázka od Gemma 97. Nemyslíte si, že by No Man's Sky oživilo něco jako Stopařův průvodce po galaxii přímo knihu z knihy? Že byste na objevené planetě nebo zvířatům a tak, že kdybyste je objevili první, tak byste jim dali jméno prostě. A jak byste pojmenovali vaši planetu vy? Chcete to vážně vědět, jak by se jmenovala planeta? Ne, chcem. Julka. A toto není soutěžní otázka. To bylo hrozně jednoduchý. No. Já mám totiž jasnou, já mám taky... Jako tak říkaj, když máš jasnou, protože já bych to pojmenoval, já bych se inspiroval jedním naším rodinným známým, který kdysi dávno si postavil hvězdárnu Vertyni v Podkrkonoší a vždycky říkal hrozně rád mi, a já jsem to nechápal léta, a pak mi to jednoho dne konečně došlo. Takovou, ne v Úpici, ale v Vertyni přímo jako takovou malinkou prostě soukromou. Jako myslím, že tam ta hvězdárna snad už teďka stojí, ten člověk bohužel už nežije. Ale on mi vždycky říkal o něčem, že je to stebekoule. A já jsem nechápal, co je stebekoule. A ono to je jako, že zeměkoule, stebekoule. Takže já bych pomenul jako stebekoule. To je stejně jako... To bylo, myslím, od nějaký písničce od Kabátu. Kdybys poslouchal Kabáty, tak tam stebekoule bylo taky. Ale tohle bylo dřív, tohle bylo dávno předtím, než Kabáti vůbec zašli pro vátu. To je typický výraz, no, to je prostě... Já jsem slyšel, to je dobrý, no. To je ten samý jako... Co vzniklo tu Petě? Jo, já jsem tě naštěstí nerozuměl. Co? Nic? To ne, Petře, to je něco úplně jiného. Ne, to je to samý. Asi si obhroubilý dobytek. Ale já jsem příliš vyčerpaný na to, abych něco vymýšlel. Tak Martine. Já celou dobu jako přemýšlím jako nad nějakým termínem z černého trpasíka, který bych pojmenoval planet. A nic mě prostě takže nenapadá. Takže nakonec by to bylo Vlašim je. Ne, to ne, ty vole. Fakt nic nepadá. Ale to je celý. Tak, dobře, v tom případě ukončíme dotazy. Je tady soutěž. Minule jste mohli vyhrát, Peťo. On se vybíjí, chudák. No.
No, Flockers. Jo, minule jste mohli vyhrát, co? Kaček. Prosím tě, co? Co jste mohli vyhrát? Flockers, výborně. No? A odpověď na soutěžní otázku byla Dogball. Já už si nepamatuju, jak byla ta soutěžní otázka. A správný výherce... Jo, jak se jmenuje Nohejbal se psama, myslím. Nohejbal se psama se jmenuje Dogball a... Ty a já to zdrhám. Krásno, vole, co s tím děláš? Oni tam bohužel asi nikdo neslyší. Co v životě neslyšel, ty věci. A to jako se vybíjí, nebo je v prdeli? Se vybíjí, ale to je ten hardcore. No. Prosím ale vás, já chci vyhlásit soutěže. Aplika. Soutěže. Já chci vyhlásit výherce, kterým je, jak Petr vylosoval, Tomáš Kalabza z Pardubic. Oho. A chce kopii pro Xbox. Super. Dostane kopii pro Xbox. Dobře. Já jsem radši, když chce to Xboxovou, protože nevím, co bys s ní dělal. Tak a tím pádem máme minulou soutěž hotovou a potřebujeme vyřešit současnou soutěž. Petře, o co budeme hrát? Very nice. Budeme hrát o... Tatru? Ne, Tatru ne. On loaduje, víš. Budeme hrát o Destiny. Destiny, výborně. Budeme hrát o Destiny, no. A teď... No, na co? No. Hele, můžu si vybrat PS4 nebo Xbox One. Krásná cena. Destiny pro PS4 nebo Xbox podle vaší volby. Bude vaše, pak když správně odpovíte a budete... Kurva, kde to seš? Ne, já to mám. Pak když správně odpovíte a budete vylosování příští středu. Soutěžní otázka zní, co Petr nikdy nezapomene Nočovi? Jej. To jsem si zase... Nevylepšil svůj veřejný. Hlavně to neříkej teď na hlas, proboha. To je pro Fight Club 195 ale úplně všechno. Vlastně není, protože kdybyste náhodou nevěděli, kdybyste byli first-timeři, tak odpovědi posílejte na ten e-mail podcast@games.cz. A to už je pro Fight Club 195 opravdu úplně všechno. Takže se loučí Petr. Ahoj. Martin. Naschle. Já se loučím. Bye bye. Ale ještě samozřejmě nikam neodcházejte. Protože, jak všichni dobře víte, na konci každého podcastu je takové malé zamyšlení nad uplynulým dnem, nad tím, jací jsme byli a jací budeme. Tyhle věci krásně shrne Lukáš Grigar ve 195. pravidle klubu rváčů, které zní dobrou noc. Ty vole.